Podle této tabule by se mohlo zdát, že dnešní díl bude celý o hruškách, ale není to tak. Do obce Hrušov si nás pozvala jedna slečna Beátka a jsme tady z jednoho prostého důvodu, že v Hrušově se koná honťanská paráda. A co to vlastně je ta honťanská paráda, se dozvíme až od Beátky. Já na ní jdu počkat. Zdravím, Jarda Hýdek. Beata Benková, těší mě. To je ta paráda tohleto? Ano, vítejte. Vy tady také na traktorech jezdíte? Běžně nie, iba v tento deň, speciálny. Aha, povězte mi, co to je ta honťanská paráda vlastně? Honťanská paráda je folklórny festival a honťanská preto, že sa koná v regióne, ktorý sa nazýva Hont. A to je jaký region? Region od Veľkého Krtiša až po dole po Chľabu. A tomu se říká tady Honty, hej? Ano. A čí to byl nápad dělat honťanskou parádu? Byl to nápad pana Kysela a našeho pana starostu. Chceli trochu zviditelnit region, který je tu taky trochu zabudnutý a ukázat a přiblížit lidem tradiční lidové remesla. A kolikátý to je to ročník vlastně? 17. Už 17 roků to tady jakože parádíte? Ano. Aha, a to se zúčastňuje celá vesnice nebo jezdí a lidi jakože z jiný vesnice než z Hrušova? Z jiných dědin, hlavně z Hontu, kvůli tomu, aby se sami mohli prezentovat. Takže tady potom je nějaký jarmok a tak dále? Áno, prichádzajú remeselníci z celého Slovenska, aby mohli predstavovať tradičné ľudové remeslá a dediny z tohoto regiónu, ktoré sa môžu samostatne vo svojich dvoroch ukázať. A zájem lidí jakože zvenku je, nebo není? Je dostatočný. Je dostatočný? Áno. Takže celý den budeme mít co dělat, že jo? Máme čo robiť, aby sme to stihli za jeden deň. Nám tady všetko ukážete. Jak dlho ešte trvá ta celá paráda vlastne? Dva dni, ale pripravy na ňu ďaleko ďalej. A vy jste jakože šéfová té přípravy, nebo? Ne, určitě ne. Jsou tam aj ľudia, kteří mají toho veľa viac na starosti jako já. Aha, dobré. No, takže když nás čeká takovýhle dlouhý den nás čeká, tak si uděláme takovou malou sváču. Dobrý nápad. Tak já udělám takovou jednoduchou sváču, ale to nebude moc jako nic velkýho, ale takovou svačinku. A potom sedneme na traktory a vyrazíme do města, ne? Ano, aby jsme to stihli. Máme před sebou ještě celý den, tak dnešní první recept bude velmi jednoduchý a velmi lehký a připravíme si zeleninovou polévku gazpáčo a k tomu si připravíme takový chléb s olivovým olejem a s mozzarellou. Začneme tím, že si připravíme těsto, aby nám stihlo vykysnout. Budeme potřebovat 350 gramů hladké mouky, kterou preosijeme. Dáme zhruba tak 7 až 10 gramů droždí. Takhle doprostřed preosijaté mouky, kde si uděláme takový malý důlek. Na droždí dám čajovou lyžičku cukru. Cukr nám pomůže, aby se nám začalo droždí aktivovat a nemusíme si potom dělat zbytečně kvásek. Sol a 150 ml vody, čiže 150 gramů. 6 polévkových lžic, což je asi 80 gramů olivového oleje. A to všecko naleju takhle pěkně na mouku. Buď pěkně vymícháme těsto v ruce, pokud máme doma stroj, mícháme to ve stroji. Nejdřív nechám důkladně promíchat vodu s olejem s moukou. Takže těsto máme pěkně vypracovaný. A takhle připravené těsto pomoučníme, přiklopíme a necháme tak půl hodiny až 40 minut pěkně vykysnout a pustíme se do polévky. Vezmeme si umytou uhorku, nakrájíme na takovýhle kusy, pěkně i s kůrou, ať to voní. Papriku očistíme, zase nakrájíme na kusy, vezmeme dva stroužky česneku, celku jak jsou, je tam přihodím k té zelenině a paradajky. Když budete dělat gazpáčo v zimě, tak použijte klidně rajčiny, které jsou v plechu, protože budou mít lepší chuť než ty, které koupíme v obchodě. Rajčata jsou základ tady té polévky a ve Španělsku, odkud tato polévka pochází, existuje spousta receptů. Někde dělají jenom z paradajok, někde dělají i se zeleninou, někde přidávají dokonce slaninu. Vezmeme si mixér, takhle všecko tam šoupnu, přidáme sol,
koreně. Při gazpáču vždycky záleží na tom, jaké máme paradajky. Některé paradajky jsou sladší, některé jsou kyselější. Aby jsme teda docílili ty vynikající chutě toho gazpáča, tak použijte trošku citronové šťávy, no a přidám tam půl lžičky cukru a jednoduše rozmixuju. V některých částech Španělska to dělají jenom z paradajok a vlastně přihušťují tu polévku střídkou z bílého chleba. No a my pokud použijeme ty paradajky čerstvé, tak je prostě dobře si do toho takhle nahodit 2-3 plátky střídky z toustového chleba a pěkně do toho gazpáča přemixujte a tím vlastně celý tu gazpáčo zahustíme. Někdo má rád gazpáčo rozmixovaný úplně do hladka, že tam vlastně nemá ani kousek té celé zeleniny. Já naopak mám radši, že tam nechám kousky té papriky, uhorky, abych si během toho jedení měl do čeho kousnout. To gazpáčo je dobrý vzít, nechat si ho vychladit a podávat ho opravdu vychladit. Takže naše polévka gazpáčo a jdeme si dodělat chlebík. Tak jukneme se na naše těsto, jak nám vykynulo. Paráda. Dole už začíná hodňanská paráda, tak si budu muset trošku asi pospíšit. Těsto rukama takhle pěkně roztáhneme, aby nám vzniknul plát zhruba tak asi 1,5 až 2 cm široký. Můžeme na to použít klidně valček. Takhle vyválené těsto necháme 20 minut odpočinout, aby opětovně nakynulo a pak ho dáme péct. Hola, tak těsto nám pěkně naběhlo. Vložíme do rozpálené trouby, zavřeme, necháme péct. Zatím si nakrájíme paradajky na plátky, olivy, cesnak na tenký plátky a vezmeme si pár sušených paradajok, který dodají takovou výraznější chuť. No a vlastně tímhletím si potom ten upečený chleba naplníme, pak ho dáme ještě rozpéct s mozzarellou. Jednou taky nakrájíme na plátky. Vrtneme, jestli máme chlebík hotový. Pekli jsme ho na 180 stupňů Celsia, zhruba tak asi 20 minut. Okamžitě, když ten chleba vyndáme, tak si vezmeme olivový olej. Chlebík takhle potřeme olejem. Chléb rozkrojím. A ještě na teplý chleba nahážeme mozzarellu, paradajky, sušené paradajky, česnek, olivky. Dáme čerstvé listy bazalky, jarní cibulka, koreně, sol. A ještě hezky důkladně pokapeme olivovým olejem. Přiklopíme a dáme rychle zpátky do trouby. Koláč necháme dopéct tak dlouho, se nám mozzarella pěkně rozpustí. Necháme chvilku schladnout polévku, nalijeme do misky a ještě navrch ozdobíme mladou cibulkou, kouskem uhorky, koreně a olivový olej. V některých oblastech pečený chléb ještě jednou pěkně potřeme olivovým olejem a ještě navrch nasekám trošku čerstvého rozmarínu. Levík nakrájíme, dáme pěkně na talíř, přidáme gazpáčo. No a máme hotovo. Zdravím, zdravím, zdravím. Zdravím. Už je to hotové? No, je to honťanská paráda. Čeká nás celý den, tak jsem udělal takovouhle jednoduchou záležitost. No a ochutnat. Je to velmi chutné. Může být. A dietní. Já teď se nepotřebuju, protože já mám krásnou postavu, ale... Fajn, tak já si to teda můžu robit každý den. To jste tím chtěli povedat. No jasné. Myslím, že prýma svačina. Teď nás čekají traktory a jdeme dál. Kam vyrazíme? Pojdeme si po lekvár. Dúfam, že už bude hotový. Aha, takže si vaříte na tom, na tý paráde ho vaříte aj lekvár, hej? Tu sa varí úplne všetko. Takže vlastne tá paráda je o tom, že sa ukazujú tie ľudové řemesla přímo v akci. Áno, môžete vidieť hrnčiarov, kováčov, obuvníkov a tak ďalej a samozrejme pochuťky. No a co si myslíte, že tady je takový akože fakt akože zaujímavý, úplne netradičný? Vyrábanie dreveného uhlia tradičným spôsobom, takzvanou drevárskou míľou, palením míle. Ukážete mi to? Samozrejme. Dojíme a jdeme se podívat dál. Co my tady? Tady děláme co? Toto můžeme vidět, jako nám tu ženy varí lekvár. Dobrý. Dobrý den. Tady vaříte lekvárek? Ano. A co tak, kdybych nafasoval u vás nějaký? Šlo by to? Nech se páči. Tak jdeme se podívat dál. To už ale od rána vaříte, ne? No tak ne, před obědom. Od 11. No, a už je hotovej? Už je. Můžete okoštovat. Můžeme. A co to jsou ty pufance? To jsou u nás na Hlušově, jsou to pufance, aha, ale to jsou lokše, zemňakové lokše jsou. A s lekvárom, hej? A s lekvárom, hej, hej. A vy tady každý rok ten lekvár takhle vaříte? Ano. Fakt? Ano. Pěkný kroj máte. Musím pochválit. Můžu teda poprosit o jednu flaštičku? Ano. Já, že bych
ho aplikoval hnedka do nějakého receptu. Tak to je jako od nás na pamiatku. Aha. Znak hrušova hrušky. A proč jsou vlastně hrušky v hrušově ve znaku? No, asi, že to, keď přišel prvýkrát na hrušov, že byla hruš, že si sadol pod hrušku, takže to s tím je, že jako hej. Pod hrušou, hej. Tak můžeme ochutnat teda? Máme lyžičku. Můžu? Nedostanu pohlavek? Ne. Nechceli by jsme. Výborný, dobrý. Jsme rádi. Šikovná jste. A vy? Je sladký? No, dobré je. Super. Vždycké sľubky, a to akorát teraz na parádu zarodili, veď už nerodili, hádám aj 10 rokov. Fakt? Alebo aj viacej, fakt, neboli. Ale to se povedlo. A teraz hej. Máte tak budeme někam dál? Ano. Kam dál? No, kým si pôjdete navariť svoj recept s týmto lekvárom, tak vám chcem ešte ukázať tradičný hrušovský ľudový dom. Hej. A tohle je zajímavý dost už. Veľa vidíte. Já jdu dál, na to tady krásný, dobrý. Děkujeme za návštěvu. Dovidení. Dobrý. Takže nachádzame sa hneď v prvej zaujímavosti, ktorú som vám chcela na Hotianskej paráde ukázať. Nachádzame sa pri ľudovom dome, v jednom súkromnom múzeu jedného šikovného pána, ktorý som zozbieral žehličky, kolovrátka, čbány. A vonku máme jednu kamennú pec, v ktorej naše ženičky a šikovné stárke pečú miestnu dobrodku lepníky. Lepníky? Lepníky. Lepníky, to bol nejaký lepenáč, nejaký, co to jako je? O tom vám viac budú vedieť povedať tie stárke. Aha, dobre. Tak pojďme si uvařit nebo upéct nebo usmažit lepník, zjistíme, co to vlastně je. Tak jsem se dostal do společenství tady těch kouzelných babiček. Dobrý den. Dobrý den. A vy tady říkala Beátka, že vy tady děláte nějaký speciální koláč, nějaký lepník. O jaké se to hovorilo, že pod plameník. Sa chleba piekla, to se potom prvo sa upieklo. Ale teraz chleba nepečíme, tak pečíme takto, pre lepníky. Těsto je no. Jaký na to se dělá? Múka sa oseje, potom sa droždie namočí, a keď je sa droždie už namočenie, už aj je vykysnutie, tak sa zamiesí. Dá sa tam soľ, zemiaky varenie, vajíčka, ešte aj olej. No a to sa vymiesí, potom keď sa vymiesí, tak sa nahá vykysnúť. Keď je vykysnutvo, tak sa robia bohníky. A také sa celý bochníku peče? Áno, ešte sa treba, že by pokysol trošku, potom sa rozvárka a dá sa na toto sito. A potom pripravujeme pec, to sa rozhrnie oheň dozadu, no a potom sa už sáže. A vy ste takováhle akože parta, že každá má niečo na starosti, áno, jo? Áno, áno, každý máme tady svoju robotu. Tady válí ty bochníky, hej, vy sážite do pece? Áno. A vy co děláte? A jo, sážeme. Takže vy jedete akože non-stop furt? Áno, non-stop, 2,5 metra múky. 2,5 metra múky. Múky spracujeme. A to vy sami, žádná omladina? Nie, no, prídu pomáhať, čo budú už potom predávať. Kúkam, že máte krásny kroje, to máte akože jen tak na tú parádu, nebo jak to máte? My ešte nosíme aj do kostola, aj delací, idem aj doma stále, v Čepcoch ešte sme aj tak. Takže vy takhle vyvalkáte, hej? Dáte semdle a tam se to dává proč? Na tomto se to dobře prenáša, víte? Aha. Ale už mezi tím paní už jde pec připravit, lebo aby jsme to už mohli potom, aby nám to tu neokyslo dlouho. Tak ona to potom rozhrníme ještě a dáme oheň dozadu, takto. A ještě také omelo máme, to ještě musí vyměst vodou, aby se nám tam uhlíky na to nechytili. To je kukuřice? Kukuřice, ano, kukuřice, šúpolie z kukuřice. Aby to neschořelo, tak... Hej, mám to umejt, nebo to uděláte radši vy, aby vám to spálil celý asi. Teraz si takto vymetíme. A ty zemňáky máme tady na co? No, ty je teraz... natrieme, ale najprv dáme tento, lebo ak bude veľmi horie, tak aby sme mohli utekať von s ním. Aha. To sa kde vzal tady ten recept tady u vás? To je nejaká... To robili starie mami. To je na slano, čo sme dali teraz. Aha. A neviem, dáme aj na sladko, čo jeden. Keď je na sladko, tak čo sa robí? No tak, tam sa spravia zemiaky, do toho sa dá vajíčko, cukor, soľ, trošku múka, mliečkom, to takto rozmiesi. A potom sa natrie. Robíte tie lepníky jenom cez parádu, nebo aj... Ale nie, robíme to viackrát. Hej. Chodia turisty, tak my to pečiem. Akože vy tady ste pro turisty takhle, akože... Áno, pravda. Že? Fakt? Ale krásne nabiehli teda. No. To už je hotový? To je už hotový. To už je hotový, hej. To je rýchly. To je porák patizón. Ja vám to ako podržím, jo. Dajte von. Ja to tam nedávam, ja to počkejte. Nie, to ešte... Tak, ja vám to takhle tady podržím. Jaj, tak. Takže vlastne vy tam dáte na to tiesto jenom takhle zemiaky, vajíčkem a zmlíkem. A to s tvarohom, keď bol tvarohom. Už som našiel svoju funkciu a budu otvírat a zavírat dveře. No hej.
Hej, dáte mi funkci dveřníka? Tady bych moc práce pro sebe nenašel. Vy máte opravdu, vy jste parta jak stroj? Zavřu, jo? No, ale podáte mi to. Ano, zrablo. Jasně. Děkujem. A teraz otvorte. Otvorím. Víte, já jsem dveřník. Vidíte, beze mě už by to nešlo teďkonc. Že by nám nezhorel, nebo potom bude horší. No, zatvrďte. Dobré, otvorím. Děkujem. To se takhle potom jenom rozkrojí a jí se teplej, hej? Vypadá parádně. Ještě trošku má být. No, ještě má trošku. Ne, dobré je. Takže já jsem si vzal od jednoho kousek, od každého kousek jsem si vzal od sladkého i od slaného. No, ale já budu muset děvčata zase vyrazit dál a nebudu vás tady zdržovat. Trošku se motám tady, že jo? Já už vidím, jak jste nervózní, úplně potřebujete rozjet tu výrobu. No, vy jste mi ukázali perfektní lepník, no nejenom mě, ale i našim televizním divákům. Recept jsme si přesně neukázali, protože není. Je to prostě, jak to přijde, tak to přijde. Ano. Ale kdo ho chce ochutnat, může kdykoliv sem k vám do Hrušova přijet a může ho ochutnat. Ano. Je to tak? Ano. No a já jsem děvčata nafasoval slivkový lekvár, tak si půjdeme udělat vdolky. Mňam. Teraz kam teda ideme? Pamätáte, ako som vám hovorila o tej drevnej míli? Hej, hej, hej. Kde sa vyrába drevné uhlie? Hej. No tak toto je tá uhliarská míľa a tu máme jediného a najstaršieho vlastne žijúceho míliara na Slovensku. Ale ja tady vidím dva. Dva a tam ten druhý to je zhodou okolností môj ocino, ktorý sa tomu venuje už pár rokov. Aha, takže to bude prenašečný tradice. Dobrej, zdravím. Servus. Jarda Židek. Jak? Dobrý deň, Benko. Jarda Židek. Faša? Fašang. To je super jméno. No, veru. No, fašangy jsou dobrá věc. A co to tady máte za mraveněsko, mi povedzte? No, to je míle, uhliarská míle. Já jsem to robil ještě s mojím otcem, když jsem s tebou školopovinný. Před 70 rokmi. Jste robil uhlí? Uhlí, ale tak vo velkom. Tu bylo veľa uhliarů, ale to už všetko víme. To. Už jsem já poslední. Já jsem byl z nich, zo všetkých najmladší. Tak ještě jsem tu. A už tady nenajdeme jedinou, jenom tady tu. A už se najdou jen pozostatky, kde horeli takedy míle, ale už. Aha. Míle se pálí už jen tu na hotelskou parádu. A vy jste se to naučil tady od pana Fašanga? No. Od něho a od jeho kolegov ještě. A od mojich kolegov. Řekněte mi, jak to funguje? Drevo se naukladá do tvaru pyramidy, čo najstejšie ku sebe. Potom se to zahrnie slamou, lístím, alebo chrástím, alebo pokosenou trávou. Mm-hmm. To slúži na to, aby zemina neprepadla pomedzi drevo dovnútra. A potom sa to postupne zakrie zeminou až povrch, taká 2-3 cm vrstva, aby to dýchalo cez tú zeminu. A na vrchu sa zapáli oheň, a keď sa to riadne rozhorí, nakladie sa drevo, slama a ten celý zvon zo zeminy sa uzatvorí. A potom to pomaličky tlie až po spodok. Aha, takže ne, že se dole rozdělá oheň, ale nahoře, hej? Nahoře, nahoře. Jak dlouho trvá, než to dřevěný uhlí? To jsme zapálili útorok na oběd. Od útorka to strážíme, kde mají noc. A pravděpodobně zajtra o takomto čase už bude hotová, vyhorená. Ale to vás doma moc nebolo teda, když jste musel zapálit mílu a hlídat jí. Pravda, že nebolo. A vy to děláte vlastně jenom na tady tu honťanskou parádu. No to já si myslím, že je velmi pěkná záležitost teda. Aha. No a my jsme se dozvěděli zase něco nového, například jak se v Hrušově dělá dřevěný uhlí. No. Tak pojďme si něco uvařit. Máme lekvár, jdeme vařit. A jelikož máme vlastně jarmok a honťanskou parádu, tak si uděláme vdolky. Půl kila polohrubý mouky preosejeme, do druhé misky nadrobíme zhruba tak asi 20 až 25 gramů kvasnic, přidáme cukr, ke kvasnicím dám tak 1,5 lžičky a do mouky 3 lžíce. Ke kvasnicím přidám 1 lžíci mouky, asi 5 lžic vlažného mléka. Kvasnice necháme pěkně napučet a přidáme si zbylé suroviny do mouky. Kůru z jednoho citrónu pěkně nastrouháme. Až budeme vdolky smažit, nám ta kůra bude krásně vonět. Jedno vejce, špetku soli, asi tak zhruba 60 gramů másla, které jsme předem rozpustili. Přidám tam asi 2 lžíce rumu, dávám ho tam proto, že vlastně ještě vdolky budu vyprážat, tak ten alkohol se bude z toho těsta odpařovat a nebudou ty vdolky do sebe nasávat ten olej. K těstu přidáme kvásek, domícháme, přidáme zvyšek mléka. No a vypracujeme krásné hladké těsto, který se nesmí lepit. Je těsto hotové, si dáme ještě do mísy trošku mouky, aby se nám při kvasení nepřichytlo. Přikryjeme a necháme asi 30 minut nakysnout. Těsto máme vykysnuté, pěkně vyndáme z mísy a ještě jednou pěkně propracujeme. Pomoučníme si vál a těsto si vyválíme na hrubku asi 1,5 cm. Hrnčekem vykrojíme pěkně dolky. Zvyšok cesta zase vypracujeme.
Pokud to dáte takhle dohromady, je třeba to těsto opětovně znova důkladně propracovat, aby se vám spojilo, jinak vám budou v dolečky praskat. No až mám takovýhle zbytek těsta, tak už ho znám nevyvalkám, ale takhle ho natrhám na takovýhle kousky, ty potom usmažím, stejně jako klasický v dolce, jenom si je pocukruju a mám takový trhance. Dáme si rozpálit olej, dolky ještě přiklopíme, necháme dalších asi 20 minut na teple trošku naběhnout a pak je budeme vyprážat. Mezitím si tady pražím ty zvyšky toho těsta. Pěkně do zlatova smažíme, dáme na svůj papír, do dolečku uděláme prstem do prostředka takové důlky a důlkem dolů vložíme do rozpáleného oleje. Olej nemějte úplně moc rozpálený, aby jsme nedopadli jak tamhle ta homole a neměli jsme tady dřevěný uhlí, tak pěkně otočíme, paráda. Vezmeme si slivkový lekvár, dáme pěkně na koblihy, no. Máme tvaroh, pěkně dáme na ten lekvár. Já myslím, že i chlapy, který musí stát u míle, kde dělají dřevěné uhlí, mají rádi sladký. Ostatně asi jako všichni chlapy. Kým taková kobliha 100% přijde od. Co my doma ještě děláme, tak navrch dáváme ještě vyšlehanou šlehačku. Dáme si práškový cukr a pěkně si to odcukrujeme. No a navrch dáme pěkně vyšlehanou šlehačku. Kdo si potrpí na estetiku, může si ještě dolečky pěkně nazdobit lístkama máty, aby to bylo fakt parádní. Myslím, že jsem si udělal takovou pohádku mládí, ale nejenom mládí. Koblihy, to je jedna velká paráda. Já rychle jednu s ním a zbytek odnesu pánům, který tady právě vytváří to dřevěné uhlí. Vyzkoušejte, uvidíte, to je dobrý. A chlapi, tady máte dolečky, abyste nespálili to uhlí. A já zase musím za Beátku, to vaše dcera tam mě honí. Takhle taky doma honí. Skoro takisto. To má takový program pro mě, že já už jsem úplně unavený. Tak dobrou chuť a letím. Děkujeme pěkně vám. No ponuknite se. Och, dávno jí navaril takto. Dobro. Skoro jako od vaše ňaniky. Takhle po celém Hrušově jsou jakože stánky, kde lidi ukazují svoje lidový řemesla. Ano. Dobrý. Dobrý. Koupím si u vás tady to divadýlko. No. Kašpárka si koupím. Kašpárka máme, červenou karkulku, vlka. Některé jsou na velkou chlapskou ruku. Které jsou na velký? Ukažte mi. Které jsou na velkou. Vy máte holky nebo kluky? Kluka a holku a ještě druhou holku. Vy máte nějak moc těch dětí. Kolik máte manželek? 22. A tam se vyjde vaše ruka, ne? Ale i vaše. To je široké. To je pipí, potom je čertí, volní. Černá kočka je na velkou chlapskou ruku. Kočku se vezmu určitě, že to je jakože velmi veselá. Ne. Ještě mějte karkulku, no. A proto mě stačí. Jo, aha, to je princezna se zlatou hvězdou. Ne, to je Šipka Růženka. Vy máte velké mezery v těch pohádkách. Tak. Díky doufám, moc. Že budou mít děti radost, no, ale určitě. Musíte jim mají hrát. To není jenom, že jim to tam hráte. Já jsem velký divadelník. To je starý řemeslo, ne? Už takovýhle, to je velký pást. Vy měl Janošík, ne? Ano. Než ho zabili. Fakt máte takovou malou hlavu. Jo, malou hlavu, no. No zkuste. No to je ošklivej. On tak přivíjíš. No ale tento vám pristane. Že jo? Aha. Ano. Také nemáte. To čo je? Neviděli jste D'Artagnana a tyto filmy. To je, akorát je. A toto jsou velmi pěkné. To jsem čítal, že stade pil gazda a stade koně. Vy máte ale všetko takovou dobrou velikost na mě akorát. Máte univerzálnu hlavu. Ten je taky šikovný. Akorát. A tomu můžete aj kuchtiť. Tak ten se vezmu teda. No a můžeme prejsť to vedla a tu hneď máme výrobcu Drumbly. Drumbla. Drumbla. To je... Ľudový hudobný nástroj. Dobrý den. Můžu to na jednom vyzkoušet, jak se to dělá? Asi tak toto chytím. Do levé ruky asi takýmto způsobem. Raz potvoríme ústa, zuby a týmito ploužkami opřeme o potvorené zuby. A vrchneme. No, dobré. Dobré, dobré. Pojď, pojď. A dýchnite cez nu. No, pri začiatok je to dobré. Beata, jsem tady. No tak to aj trvalo teda, už to skoro nic nie je. Tak ale to se není jen tak něco navazit. Ako, co vy tady vytváříte? Zdravím. No, zdravíme, pane šéfe. Co vy tady, jako, který no, kosíme? Chcete si zkusit? Teraz můžete vyukázat svoju fyzickou zdatnost. Pevnosť. A povedzte, jak sa to dělá? No, idete si aj naostriť, nebo pozor na krky.
Tak. Ta kosa jde až krky. Je to ostrý dost, ne? Jak se to kosí? Já mám takovou, že nastartuju a jedu jako. Já, to je mechanika. Musím takhle jako, že narovnat, tak, že jo? Ano. A pak takhle. A zabírat pomaly. A dále dopředu. Taký chlap to musí odrezať. Tak můžeme dávat závod. No, ano. Zle to robí? Než, nemá to kvalitu. Co dělám špatně? Toto obilie musí takto ležať. Krásně jako pani, že by to mohla zberat za vama. Aha. No vy máte aj pani za sebou. Tak pani pozor, pani zlatá pozor, tak ukažte teda, jak to má ležet. No, já vám... Ukažte, já to zkusím ještě, to už... No ještě. Si lehne samo, to teď konc, dívejte. Dělám to už dobře, paní zlatá? No, už je to lepší. Musím kosu brousit. Pozor na prsty, neporezat. Raz, dva, raz, dva. Rakouská ocel. A zlatý český ručičky a rakouská ocel, tak teď to bude samo jako. Dobré, on to jde. On má silu to robí nějakého zápasníka, ne? Beátka, mám hotovo. No a my už tady nebudeme dál rušit tady ten krásný den, co tady mají v Hrušově. Mají tu honťanskou parádu a my si půjdeme ještě něco uvařit. Náš poslední recept určitě všichni znají, kuře na paprice, ale my si ho uděláme v takové jednodušší a podstatně rychlejší verzi. Jako přílohu, a tou vlastně začneme, si připravíme takové halušky, špécle, na které budeme potřebovat hladkou mouku, 5 lžic. Petle jsou vlastně těstoviny, akorát se připravují trošku jinak. Dáme si 3 celá vejce, špetku soli, 1 lžíci normálního oleje, nemůžete použít olivový olej, a 4 lžíce vody. Připravíme si takové řidší těsto, je potřeba důkladně promíchat. Jelikož budeme dělat kuře na paprice, tak si do špeclí si dám 1,5 čajové lžičky mleté sladké papriky. Já jsem si dopředu dal vařit vodu a pak jednoduchým způsobem si vezmu nějaký malý lopárik, na lopárik jednoduše nandám těsto a pak v podstatě, jako když si doma házíte halušky, je třeba fungovat úplně stejně. Akorát se snažte dělat špécle trošku delší. Čekáme, až nám vyplavou nahoru, zlehka promícháme a necháme aspoň 5 minut povařit. Takže máme povařenou přílohu a pustíme se do samotného kuřete. Dáme si rozpálit širokou pánvicu, vezeme si kuřecí prsa a nakrájíme na nudličky. Přidáme sol, koreně. Letou papriku. Dáme dostatečně dost, tak aby jsme to kuře kompletně té paprice v koření a v soli hezky obalili. Na pánvicu dáme 2-3 lžíce oleje a vyklopíme tam mesko. Pekejte pěkně ze všech stran, ale dávejte si pozor, jak se dlouho nepeče na jedné straně, aby se paprika nespálila, aby jídlo nakonec nebylo hořké. Mezi tím, co se nám bude maso opékat, tak se nakrájíme zeleninu. Budeme potřebovat cibuli. Jak už děláme na paprice, tak papriku nakrájíme na nudličky. Hotové maso vyndáme z pánvičky, tak aby nám ten tuk, na kterém jsme opékali kuře, aby nám tam zůstal. Za prvé je v něm trocha papriky, za druhé vypečená šťáva z kuřete. A to všechno my chceme mít v té omáčce. První dáme na pánvičku cibuli, pěkně orestujeme. Tím si ještě nakrájíme šampion. Proč jsem to maso vyndal z té pánvičky, má jednoduchý důvod. Než by jsem vlastně celou tu omáčku uvařil a vařil bych tomto maso, tak to maso už by bylo suché. Cibuli dám nakrájené šampiony a přidám papriku. Můžeme to už trochu osolit, ale pozor, že to nepřesolíme. A když máme zeleninu orestovanou, přidám tak půl čajové lžičky mleté papriky. Zlehka jenom promíchejte a zalejte smetanou. Nepoužívejte smetanu na vaření, ale smetanu na šlehání, sol a koreně. Když nám omáčka začne takhle housnout, přidáme zpátky kuřecí prsa, promícháme a máme velmi rychlé kuře na paprice. No a nakonec můžeme použít zelený hrášek, výhonky, tak aby nám tam ještě něco pěkně křupalo v tom jídle. A jak říká Rišo Tripolsky, tam dejte kameny. Chcete, aby vám to křupalo. Odstavím z ohně, hrášek tam vlastně už jenom takhle přihodím a zlehka jenom promíchám. Se rozpálí pánvicu. Na pánvicu dáme máslo, necháme rozpustit a přidáme pécle. Pécle se nebojte popéct klidně víc, aby byly na povrchu klidně trošku chrumkavý. Když nemáte náladu, tak jenom prohřejte. Přidáme tam petržlenku, která to celé perfektně provoní. Petku koreně, petka soli a jsme hotoví. Dnešná Beáta na nás byla celý den hodná, ukázala nám parádní věci, už jsem jí zavolal, aby přiběhla. Pécle dáme jednoduše na talíř, pěkně roztáhneme. Tak jako se vám darí? No, mě se tady u vás, v tom Hruškově,
zkráceně hrušově. Páčí báječně. Jste ještě unavený z celého dňa? Tady možná přespím. Kolik tady končí ta vaše zábava? Nekončí. To nikdy nekončí, to je do rána. Ne, tak končí až v neděli ráno. Co se mi velmi páčí, že jste vlastně v podstatě mladí lidi, čiže ta nová generace, který to baví, ten folklor. Ano, máme tu folklornou skupinu a dětskou folklornou skupinu, kteří jsou velmi úspěšní v poslední době. Malí heligonkáři chodí po celém Slovensku, aj světě v poslední době, ano. Jste i vy součástí toho kulturního života, jakože jste v nějakém souboru nebo tak? Ano, účinkujeme v folklorné skupině. A jako co, jako zpěváčka nebo tanečníčka nebo? Všecko dokopy. Hej? Ano. Takže děláte? Děláte? Ano, přesně tak, jako jste ukázali, přesně tak to robíme. No, tak já jsem tady udělal takový velmi rychlý kurča na paprike. Děkuji. Zkuste, doufám, že vám to bude chutnat. Určitě, já jsem už taká hladná. Já myslím, že to je v pohodě. Je to velmi dobré. No, máme za sebou krásný den v krásném kraji se super lidma. Co mi je líto, nemůžeme ukázat divákům úplně všechno. Každopádně už je jenom na vás, jestli chcete vidět celou honťanskou parádu se vší parádou, tak se sem přijďte podívat, taky jsme tady byli my. My tady ještě nekončíme, my se najíme, jdeme se podívat dál. No a co se týká vás, vidíme se příští týden a navaříme si něco 100% dobrého. Mějte se krásně, na shledanou.